Už jdu. Ahoj, jak se máš? Ano. Němci skurvení. Uhni. Co? Co ty svíňa německá? Otravovat mě? Hej, ale já jsem dřív odjel granát. Ale to jsem si uznal. No, pojďte vy svině. Ještě někde? Ne, sorry, to je můj promiň. To jsem nechtěl. To prdele. Dechni do rána. Jo, aha, tady jsou ještě taky Němci. To jsem nevěděl. Ale nám to vůbec nevadí. Vůbec nám to nevadí. Granát! Já! Granát, ale dobrý. Ale tady ještě jeden. No, pojď. A teď utíkat. Techni. Poslední náboj. Vystřelím, až tam vybuchne? Jo. Jedeme. A to je pro dnešní video vše. Loučím se s vámi. Uvidíme se při dalším dílu. Naschle danou.